Já jsem širokou, ne, to není. Kdyby jsi byl králem, mohl bys se spát konskýma burtama od rána do večera. A na zlatých talířkách. Máš pravdu. Krucí, nice. Mohl bych sežrat i těch 6 bělošů, co táhnou královský kočár. Já jsem měl strašnou chuť, asi i kdyby dělal jiný film, tak by to asi bylo podobné nějakým způsobem ty herce vyprovokovat k tomu, a jak já říkám, aby z nich trochu cákal pot a zršela krev a prostě, aby se tam něco dělo. Chtěl jsem, aby hráli naplno, tak doufám, že se tam hrajou naplno. Povolte! Zradit přátelství v boji, víš, aby to trošku mělo být takový jako... Já si myslím, že jste tady taky mohl tasit. No dovolte! Obnáš! Do toho! Zaupilám! Víte je! Mlaďte je! Nikoho nešetřte! Víte je! Mlaďte je! No dovolte! Obnáš! Matka Ubu byl největší problém, kterou jsem opravdu nevěděl. To byl jediný problém, že jsem nevěděl, kdo to je. Jinak jsem to měl vlastně obsazený kompletně, vlastně už při čtení scénáře, co dá říct. Tak ti teda volám, vemeš to? Já jsem myslela, že vemu teda prohru, že jsem teda jako tu roli nedostala. Tak jsem řekla, samozřejmě nejsem žádná frajerka, jdi v pohodě. Já si na tu roli počkám na nějakou jinou a on řekne, já to myslím jako taky s tomu, že jsem tě k tomu vybral. Zadní kolečka. Myslíš na naše zadní kolečka. Myslíš na zadní kolečka. To nevyjde. Myslíš na naše zadní kolečka. Můžeš to říct pomalu. Dobře. Který jsem oloupila? Točili jsme na takových místech, které jsem nikdy v životě neviděl, když teda Čechy znám hodně dobře, hodně jsem je procestoval. A to bylo na Lednicku kolem Břeclavy v takových zastrčených místech v lese, kde najednou stojí kolonáda, najednou tam stojí vítězný oblouk, našel to pan architekt Jindřich Getz, no a tam jsme se hodně vyblbili na Pohansku.